jsem vás toho zažoval. Máme toho dneska hodně. Takže mi dovolte, jména našeho klubu, aby vás přivítal na první sloučené soutěží v Prostějově. Jak víte, rozhodli jsme se uspořádat pouze jednu, a to jsou stěžení prostějovskej velikonoční Prostějov. Takže jsme spojili vlastně soutěže, co byly podzim, plus jara jsme sloučili v jednu. Takže je to trošku větší, je tady těch cest trochu víc. Ještě něco, chlapi? Takže zároveň se tady těším s váma, začíná zase na shledanou a vám všem, patří můj velký.